možné naplavit až 15, někdy i více milimetrů filtrační vrstvu, končí ten filtr s filtrační plochou, která je v podstatě dvojnásobná. Takže během filtrace nám z jednometrového filtru vznikne dvoumetrový filtr. Pozor, neznamená to však, že tuto filtrační plochu můžeme využít si maximálně, a už vůbec ne od začátku, protože nám přibývá postupně, ale během toho průběhu té filtrace taky narůstá odpor té filtrační vrstvy, čili přibývá nám jedna křemelny, která má sama o sobě filtrační odpor, nebo hydraulický odpor, a přibývají tam i částice, které taktéž ten filtrační odpor zvyšují. Takže my, když máme na konci 2 metry, nemůžeme plnohodnotně s minimálním tlakem využít tuto filtrační plochu. Už jsme ve většině případů na nějakém tlaku vyšším než původní, který je většinou kolem půl, maximálně 1 baru. Takže to využití té filtrační plochy je zvýšené, v tomto případě až dvojnásobné, není plnohodnotné, jako bychom k tomu eventuálně mohli konfrontačně přirovnat od začátku 2metrový filtr. Čili tím chci říct, že na 1metrovém filtru určitě nevyfiltrujeme takovou kapacitu, jako na 1metrovém filtru. Kdybychom srovnávali například talířový filtr, my tam to srovnání teďka nemáme, já to jenom řeknu. Talířový filtr tuto, řekněme, přednost či vlastnost nemá. Talířový filtr má nějakou plochu, na tuto se naplavuje křemelina ve sloupci, ale průměr, respektive plocha toho talíře, i během toho naplavování další křemeliny zůstává fakticky pořád stejná. Pořád je to stejný průměr, jenom se nám zvyšuje výška, takže filtrační plocha je zachovaná. A to říkám především proto, abychom zkonfrontovali ten nárůst té filtrační plochy na té svíčce s například stabilní plochou toho talíře, čili pokud bychom chtěli konfrontovat 1metrový filtr svíčkový, který během filtrace naroste na plochu 2metrového, tak ji zásadně nemůžeme konfrontovat s 2metrovým talířovým filtrem, že bychom to chtěli nějakým způsobem posuzovat. Nicméně je to přednost svíčkového filtru, která nám jednoznačně zvyšuje účinnost, snižuje nám hydraulický odpor a zase v souvislosti s tím nám fakticky prodlužuje filtrační cyklus, to znamená zvyšuje nám kapacitu na jeden tento filtrační cyklus. Čili vyfiltrujeme více vína. Tak, já se ještě potom vrátím zpátky k té určitému srovnání jednotlivých nosičů. Teďka se podíváme na některé ještě přednosti, které u naplavovacích filtrů jsou, čili budu tak trošičku kopírovat, tady máme napsáno. Díky průběžnému připlavování křemelny a FKS proti některých jiných filtrů, naplavování či zvětšování filtračních prostředků není možné, větší kapacitu filtračního cyklu, o čem jste částečně hovořili před chvílí. A to druhé je tam uvedeno, že s filtrem naplavovacím můžeme zpracovávat, respektive filtrovat i víno, které má podstatně vyšší základy, než bychom mohli pustit například na deskový filtr. Víte, že deskový filtr musíme velmi přísně hlídat v osazení konkrétními typy desek, abychom tu filtraci dostali efektivní, především z hlediska objemu vyfiltrovaného vína, potažmo i jeho kvality. To znamená, že na kalné víno nemůžeme hned nasadit jemné či ostré desky, naopak, když chceme dělat ostrou filtraci, nemůžeme nasadit hrubé desky. V případě, že nasadíme příliš ostré desky na kalné víno, tak se nám velmi rychle zanesou a filtrace bude neefektivní přinejmenším v jejich nákladech, anebo to znamená i v kapacitě, čili velmi rychle se zanesou, musí se vyměnit.
aby se do toho zamotal teďka zpátky, čili křemeninový filtr, vzhledem k tomu, že tam můžeme dávat další množství filtračního prostředku a můžeme ho dokonce měnit množství, to znamená dávkovací čerpadlo nám umožňuje flexibilní dávku, tak přicházející větší míra nečistot se vykompenzuje zvětšením dávky křemeliny. A co se týká složení té křemeliny, tak jestliže máme příliš kalné víno, ale chceme ho udělat na vysokou čistotu, tak máme právě v tom dávkování velkou výhodu proti deskovému filtru, že tam můžeme nasadit už i ostřejší křemelinu, která nám bude garantovat vysokou účinnost té filtrace, to znamená i velkou míru čistoty toho vína. Ale protože se to bude velmi rychle zanášet, jsme schopni vykompenzovat tu dávku, či tu kálnost, nebo respektive míru toho znečištění zvýšenou dávkou křemeliny. Čiže vždycky jeden z parametrů zcela zásadní u křemelinového filtru je míra či množství nečistot a samozřejmě i jejich charakter odpovídá potom tomu hydraulickému procesu, který my můžeme ovlivňovat, jinými slovy kompenzovat ty částice konkrétní směsí křemeliny nebo typem křemeliny a jejím množství. To je velká přednost naplavovacích filtrů. Čili ty výsledky potom účinnosti mohou být srovnatelné s zmiňovanými deskovými filtry, ale v kapacitě a nákladech na filtraci jsou v podstatě, nechci říct nesrovnatelné, ale jsou mnohonásobně nižší. A to je obrovská přednost křemelinových filtrů, že náklady na filtraci jsou 10krát až 50krát viděno z praxe nižší než na filtrech například deskových. Tady vidíme ještě rychlé čištění zpětným tlakovým rázem. Velmi důležitý faktor u svíčkových naplavovacích filtrů. Proč? Obecně u křemelinových filtrů, pokud se vyčerpá jeho kapacita, to znamená, že tlakový nárůst je už na nejvyšší možné míře, přestože chceme ještě filtrovat nějaké další víno, je na stropě tlak, nebo máme úplně plné filtrační těleso, čili ten filtrační nosič, aniž je to svíčka nebo uvažováno talíř, je plný, musíme filtr vyčistit. A to čištění se provádí buď mechanicky, ručně pomocí vody, nebo mechanicky třeba u talířových filtrů ručním oplachem, anebo to může být třeba i mechanicky roztáčené motorově systémy, anebo tady u těchto svíček ten zmiňovaný zpětný ráz, kdy my v podstatě do té svíčky takzvaně střelíme opačným směrem kapalinu, buď jenom tlakem té kapaliny, může to být z hlediska razance tlakovým vzduchem, a ten vytvořený filtrační koláč, nebo říkáme jako bunčocha, se vlastně odlepí od té svíčky a sjede po té svíčce dolů do kalového prostoru. V případě, že se tento ostřel provádí, tak čištění toho filtru je velmi rychlé. Je to otázka několika, řekněme, desítek sekund, kdy ten filtr ostřelíme a vypláchneme ty kaly z toho filtru ven. Pokud je to bez odstřelu, což i my máme filtry dvojího typu, že v některých je odstřel doporučen a je zcela vhodný. U některých typů filtrů je to otázka pozice svíčky, jestli říkáme visí v horní přírubě, jako tady u toho stroje, anebo naopak, že leží nebo stojí ve spodním přírubě, tak u této varianty se dělá oplach ručně, podobně jako třeba u talířových filtrů. Lze to odstřelit, ale není to tam až tak žádané, vzhledem k tomu, že ten kal se sesune dolů a nemusí být rychle vyčistitelný u této varianty filtru. Tam se teďka dál do toho pouštět nechci, protože to už je otázka konkrétních konstrukcí, ale ten odstřel způsobuje ještě jednu důležitou vlastnost nebo schopnost toho filtru, a to je